Ideologie je pojem, který sebou nese spoustu negativních představ. Když se řekne ideologie 20. století, většinou si člověk představí to odporné, nacismus, komunismus, různé diktátorské režimy a tak dále. Ve druhé polovině 20. století, v 60. letech, se v Británii objevuje teoretický proud, kterému říkáme Birminghamská škola. Jedním z jeho představitelů je Stuart Hall, patří sem řada dalších zajímavých autorů. A ti upozorňují na to, že ten pojem ideologie, v té době značně zprofanovaný, je vlastně dobrým neutrálním analytickým nástrojem a to špatné a ošklivé, co si s ním spojujeme, je záležitost spíše propagandy. Tedy důsledně rozlišují mezi těmi dvěmi pojmy propaganda a ideologie. Propaganda jako účelové zkreslování skutečnosti, manipulace s divákem, snaha přesvědčit ho o určitém jediném správném pohledu na skutečnost, správném způsobu chování a oproti tomu ta neutrální ideologie, jakožto soubor zvyků, hodnot, přesvědčení, ale taky artefaktů, uměleckých děl, způsobů, kterými trávíme volný čas. To všechno je ideologie v tom neutrálním významu. Podobně s tím pojmem pracuje třeba právě antropologie, kulturologie a tak dále. Komiks tedy vždycky s tou ideologií byl spojován už od svých počátků. Jednak proto, že už v těch nejstarších komiksových pracích z přelomu 19. a 20. století najdeme zachycení životního stylu obyvatel například New Yorku v 90. letech 19. století, těch nejchudších vrstev, které žili, když ne přímo v chudinských slamech, tak v nuzných životních podmínkách. Tohle je třeba příklad jednoho z těch prvních slavných komiksů Yellow Kid, žluťáska, česky se to překládá, který právě pocházel z těch vrstev. A i když jsou jeho příhody různé, humorné a tak dále, tak ta společenská realita se v nich vždycky nějakým způsobem odráží. Čili mluvit o komiksu a ideologii má smysl už v těch nejstarších raných fázích. Postupem času tady to spojení komiksu a ideologie nabíralo různé podoby. Například v tom tuzemském prostředí ve 30. letech 20. století existoval ideologický boj o bublinu. Tomáš Prokůpek ve své stati tady tohle popisuje krásným způsobem, když na mnoha příkladech ukazuje, jak u nás bylo považováno a zase za umělečtější, když už tedy ten komiks vycházel, aby tam ty texty nebyly v bublinách, v něčem nízkém, primitivním, odporném, ale v ušlechtilé formě, ve verších. Takže jak právě Prokůpek nazbíral v tom svém materiálu, najdeme řadu disneyovských komiksů, kde bubliny byly vymazány, nebo aspoň vymazán jejich obsah, pokud to nešlo jinak, a pod políčka byly doplněny veršované přepisy děje, případně těch dialogů, které se původně odehrávaly v bublinách. Proč? No z ideologického důvodu, kdy ten verš je považován za něco krásnějšího, hodnotnějšího, ušlechtilejšího a tím tedy veršem primitivní zábavu, jako je komiks, pozvedáme do vyšších vrstev. Jiným ideologickým aspektem, který v souvislosti s komiksem můžeme identifikovat, je jeho politické zarámování. Už tedy ne jako nízká zábava, jako tomu bylo před druhou světovou válkou, ale jako symbol toho všeho, s čím nesouhlasíte, čím opovrhujete a co považujete za kořen všeho zla. Po únoru 1948 s nástupem komunismu v Československu byl komiks jako něco vrcholně amerického, v podstatě na seznamu nežádoucích kulturních děl. Byl považován právě za symbol zvrhlého kapitalismu, imperialismu, degenerace dokonce americké kultury. Jo. Je to tak hloupé, že to může číst jenom nevzdělané, hloupé publikum. Byla ta základní myšlenka, která jako rezonovala tou diskuzí o komiksu u nás.
Za všechny můžeme připomenout spisovatele Jana Drdu, který je autorem neuvěřitelného z dnešního pohledu sloupku, ve kterém komiks spojuje s kulturou vrahů, smrti, násilníků, kteří přicházejí zničit mír, bezpečí. Čili je to považováno za ideově něco zvrhlého, přinášející to zvrhlé hodnoty, způsoby chování a tak dále. Po této fázi, která vlastně v případě komiksu znamenala jistý útlum a omezení tvorby, se komiks dočkává jakéhosi oživení v 60. letech 20. století, a to jak v Americe, kde se rodí hnutí hippies a vlastně undergroundová kultura, která s komiksem nadšeně pracuje jako nezávislým výrazovým prostředkem mimo ty oficiální struktury. K tomu, abyste vydávali komiks, nepotřebujete nic než kopírku nebo několik kopírovacích papírů, přes které můžete vytvářet svá díla mimo oficiální struktury, mimo televizní kanály, nakladatelství a tak dále. Ale stejný rozmach vlastně můžeme pozorovat i u nás v Československu, kdy samozřejmě pořád nemůžou vycházet Foglarovy Rychlé šípy, které jsou ideologicky závadné, protože mimo jiné ukazují, že největší hodnotou je čestnost, upřímnost, pravda, kamarádství a tak dále. Tedy praktiky, způsoby jednání, které nebyly příliš slučitelné s tehdejšími politickými podmínkami v Československu. Ale vznikají komiksy, které buď slouží ryze k zábavě, všechny ty komiksy o veselých zvířátkách typu Čtyřlístek, Kocour Vavřinec, anebo znovu pracují s oblíbeným tématem českého komiksu a unikátním tématem českého komiksu, čímž je mládež, mládežnické skupiny. Martin Foret jim říká tomuto žánru kluby mladých gentlemanů a navazují na tu tradici Rychlých šípů, ale rámují ideově správně. Jsou vytvářena taková díla, která ukazují kýžený vzor chování a jednání ve společnosti. Takže máme zase 5 kamarádů, kteří už se nemenují ale Rychlé šípy, jmenují se Strážci. Zase spolu tráví volný čas, mají klubovnu, v níž se pravidelně scházejí, ale už nejsou vyvázáni z toho světa dospělých do jakéhosi idealizovaného chlapeckého stavu, ale podléhají kontrole. Mají svého mentora, mají svého patrona, správného dospělého, který jim radí, pomáhá a vlastně tak trošku kontroluje, co dělají. Jo. Takže tohle už je zase třeba ten ideologický rys, jo. Ve smyslu, jak by měla vypadat ta ideální způsob trávení volného času mládeže. Strážci spolu chodí na výlety, zažívají různá dobrodružství v přírodě, chrání přírodu, v tom se třeba od těch Rychlých šípů příliš neliší. Ale zase na rozdíl od těch Rychlých šípů, které jsou vyvázány v podstatě z toho kontextu historického, a jednu z mála narážek, které tam můžeme najít, je třeba existence černého trhu s lístkovým přídělovým systémem, kdy Rychlé šípy odhalují prodavače másla, černého prodavače másla, tak ta historická kontextuální napojenost strážců nejenom na svou dobu, ale vůbec na celý rok je mnohem silnější. Takže strážci mají dobrodružství od jara až do zimy. Ta svá dobrodružství a ty své příhody zažívají taky v tom státním kalendáři, čili správně slaví všechny státní svátky, připomínají si výročí únorové revoluce, tedy převratu, kdy navštěvují pamětníky toho, jak byli vyháněni zlí továrníci a prostý lid se konečně dočkal zaslouženého podílu na řízení fabrik, statků a přístupu k tomu kapitálu. Setkávají se s členy lidových milicí, kteří jim popisují, jak to bylo krásné, když se zbraněmi v ruce hnali všechny třídní nepřátele z republiky. Setkávají se s partizány, kteří zase popisují, jak Československo osvobodila výhradně Rudá armáda ve spolupráci s místními partizány a neexistovali žádní britští letci a žádná americká armáda, natož pak nějaký Patton, který se dostal až do Plzně a tak dále a tak dále. Čili když mluvíme o ideologické
složce v komiksu může mít různé podoby. Jednak tu politicky neutrální, tedy že nám ukazuje jakýsi model, ať už idealizovaný nebo založený na době, způsobu trávení volného času, módy, která taky tvoří součást těch praktik toho způsobu života, architektonických kulis, prostředí, dalších dobových doplňků, hodnot, které hrdinové zastávají, obhajují jako ty jediné správné a tak dále. A nebo v rámci toho vztahu ideologie a komiksu můžeme mluvit o těch propagandistických rysech, tedy o snaze účelově zkreslit určité aspekty tak, aby odpovídali nějakému cíli přesvědčit někoho o jediném správném pohledu na svět. Takovým cvičením v odhalování zakódovaných prvků ideologie v komiksu, ať už v tom neutrálním významu nebo v tom významu blížícímu se propagandě, trénujeme svou čtenářskou bystrost. Je pak mnohem těžší vás na něco nachytat, jste mnohem připravenější vyznat se ve světě, který je přesycen informacemi a kdy málo která zpráva je tak nevinná, jak se tváří na první pohled. Je to tedy jakýsi příspěvek ke zvyšování obecně mediální gramotnosti. Ještě něco? To byl takový dost dlouhý. Nakonec. Tak komiksy jsou prostě super.